Zastavit. Stát. Musíme trážit. Amníku. Na stoupu. Octě, braň! Kde domov můj, kde domov můj? Voda hůčí, poručí nám. Bory šumí, poskaví nám. Zastavme i bratia veca oni, stratia Slováci ožijú. Zastavme i bratia veca oni, stratia Slováci ožijú. V noze, zbraň! Vážení přítomní, vážení spoluobčané, nejprve mě dovolte, abych vám všem poděkoval, že jste si i v tomto nepříznivém počasí podzimní našli cestu sem památníků v Sokolovně, abychom si společně připomněli jisté výročí vzniku Československé republiky. Celý dnešní den je ve znamení vzpomínání na odvahu a pěti tisíců lidí, kteří dali vzniknout svobodnému státu Čechů a Slováků. A právě výrokem jednoho Slováka, který se významně podílel na vzniku společného státu, bych rád zahájil svůj projekt. Pravdě verit, pravdu žít, pravdu bránit. Vy jste poznali slova generála Milana Rastislava Štefánika, která mi nedávno připomněl pan primátor Spišské Bělé Stefan Běla. Tak jako každý rok, i nyní se scházíme u tohoto pomníku. Pravidelně zde zástupci litomyšlského veteránklubu, ale i pan starosta, hovoří o významu samostatnosti Československa, o době prvorepublikové, o životě a hodnotách této doby. Dnešek je však trochu jiný. Zítra si totiž připomeneme stoleté výročí této události. Bude to doba oslav, snad i nostalgie, o době minulé, ale i hlavně rekapitulace. Jen na chvíli vzpomeňme, co předcházelo vzniku naší země. Jistě velká válka, Masarykova odvážná diplomatická jednání, spontánní vyhlášení Československa, ale i hrdinská anabáze našich legionářů. Bez legií by sotva vznikl samostatný stát. Dámy a pánové, až budeme zítra myslet na zakladatele naší samostatné vlasti, zkusme vzpomenout i na aktuální hrdiny naší země, na lidi, co se svojí slušností, umem a odvahou zasazují o český a slovenský stát i dnes. Děkuji za pozornost. Česká, ta je tak hezká, tak hezká.
vás vítám zde v prostorách za gymnáziem na ulici 9. května. V této ulici patří jeden přívlastek, je to nejkrásnější ulice Litomyšle. Vždycky byla nejkrásnější právě v období, kdy kvetla sakurová ale. A říkali jsme si, že v tomto pobytovém prostoru by bylo krásné mít také nějaké umění. My jste to teda nenatýčovali. Jste jednotko, poctě, strať!